Jedem. Zůstaň. Říkám ti, zůstaň. Zůstaň. Můžeš. To ne. Zkus mu to dát dopředu. Tam mu to ne, tam mu spadne. Kousíček jenom dopředu. Jo, když se hejbe, jak mu to vždycky spadne. Tak ještě. Čekám. Vemu to. Já půjdu. Sprdím ti na něj. Sedni si. Zůstaň. Zůstaň! Kurva do píči, už mě neser. Vidíš, to mu spadne, já mu to sem. Zůstaň! Zůstaň, zůstaň. To bylo dobrý, jako. Jako vždycky, hele. Jako vždycky.